Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u nový mobilní ochutnávky ze hry Battle Prime a už je to nějaký pátek, co jsem četl tady o té hře. Myslím si, že právě titulek zněl právě konkurence, nebo myslím, že i doslova kopie Call of Duty Mobile a já jsem se k ní předběžně zaregistroval. To vlastně znamená, že ta hra ještě není k vydání, ale na Google Play, že ho se můžete předběžně zaregistrovat a ona vám potom vyskočí notifikace. Já jsem na tu hru kompletně zapomněl, ale právě už mi ta notifikace vyskočila pár dní právě naspátek, takže jsem si tu hru vyzkoušel, stáhnul a musím říct, že to má pár výhod, ale i nevýhod, takže můj názor, co je lepší, se dozvíte tady v tom videu, ale já už to nebudu prodlužovat, jdeme se na to vrhnout. Mám za sebou opravdu pár her. Myslím si, že konkrétně nějakých 6, což vyšlo skoro na nějakou tu hodinu čistého hraní, ale první si zahrajeme hru, abyste tu hru samozřejmě nějak viděli, potom si ukážeme všechno okolo a pokud vyzbude čas, tak si když tak dáme ještě jednu, podle toho, jak to dopadne, jestli třeba prohrou nebo vyhrou, že jo, když vyhrou, tak už radši žádnou dávat nebudu, ale když prohrou, tak si dáme ještě jednu. Už to hledá, dobrý, už je to tam, protože chtěl jsem říct, že na začátku podle mě jednoznačně hrajete proti počítačům, protože ty souboje jsou strašně jako trapný a vůbec se mi to jakože absolutně vůbec jako nelíbí. Na začátku nebo v menu si zvolíte postavy, mám tady prozatím dvě, já hraju tady za toho prvního, tady toho druhého jsem si teď nedávno otevřel, takže ty zbraně a všechno okolo ještě nemám tak jako vymakaný. Máme tady Game Mode Team Deathmatch. Přirovnávám to právě ke hře Call of Duty spíš, protože vy nemůžete tady hrát Battle Royale. Battle Royale tady není. Myslím si, že ty hry, které už budou v roce 2020 vycházet, tak si myslím, pokud to budou teda nějaký akční střílečky, tak si myslím, že už ten Battle Royale jakože už přidávat nebudou, protože, co si budeme povídat, protože Battle Royale, ty krásu, teď jsem si tady hezky přimotal. A takže to přirovnávám, tamhle nějaký sniper mě ostřeluje. Takže to spíš přirovnávám ke hře Call of Duty a právě je, co se týká těch miniher, že jo. Je tady na výběr teda Team Deathmatch a Domination, to jsem měl zatím možnost tady ty dvě hry tady zahrát. Co se týká map, tak prozatím tady to je ta pouštní, myslím si, že jsem zahrál ještě další dvě, jeden s takovou vesnicí a jeden byl s kostelem. Takže tři mapy prozatím, uvidíme, jestli jich tady bude víc nebo ne. To bych když tak zahrál v příštím díle, uvidím, kolik tady, jaký tady budou ohlasy na tu hru. Ale co se týká mýho názoru, tak vím, že jsem pořád na začátku, vím, že jsem prostě ještě slabý level a všechno. Každopádně grafika, začneme tím pozitivnějším, grafika. Za mě rozhodně lepší než je v Call of Duty, protože líbí se mi, strašně se mi líbí ty mapy, jak jsou propracovaný. Hraju to úplně na very high, myslím, že se to jmenuje, máte tady na výběr spoustu těch možností, ale grafika mě mnohem víc jakože oslovila, přijde mi mnohem víc jako, jakoby realističtější. Oproti právě třeba Call of Duty mi spíš přijde taková, jako ta grafika spíš jako smooth, ale tady úplně ty stíny, vykreslení a všechno, přijde mi to tady prostě lepší. Takže co se týká grafiky, tak bych rozhodně dal ty plusové body právě tady Battle Primu, ale co se týká všeho ostatního, tak jako lidi, myslím si, že pokud prostě ten článek byl tak nazvaný a podle mě i ta hra se tak chová, že to má být konkurence právě Call of Duty, tak za mě největší mínus je ta hratelnost. Nemáte tady ani na výběr, jestli z třetí nebo první osoby, ale za třetí osobu mi vůbec jako nějak nevadí jako hrát. Ale co mi prostě vadí, tak je ta hratelnost, protože sami se pojď, když teď jsem úplně prstem nahoře a tohle je sprint, vlastně nemění se tady chůze od sprintu pořád prostě, když vyjedete to šipkou nahoru nebo tím prstem nahoru přes obrazovku, tak pořád vlastně běží tou stejnou rychlostí, což mě teda štve. Další věc, u který jsem si, to jsem si u Call of Duty už docela zvykl, myslím si, že to máte stejně, prostě když se rozeběhnete a kliknete, že jo, na tlačítko jako by skrčit se, tak on se sklouzne. Ta hra je potom rychlejší, dodává to té hře takovou lepší dynamiku a tak a to tady prostě není, takže je to takový jednotvárný. A další věc, proto stojím tady u té zdi tak debilně, i když vím, že už tady jsou dávno, že už bych mohl někoho zabít, tak je skákání, protože v Call of Duty, sami to víte, tak prostě přelezete všechno. Tady to bych úplně v klidu přelezl v Call of Duty. Jenomže tady, i když vylezete semhle, tak on tu zbraň pořád drží prostě před sebou, a už jde po mně. On tu zbraň prostě drží před sebou jak nějaký klacek, nebo já nevím, a odmítá jí prostě pustit, takže to mě štve. V Call of Duty mi právě tady ty pohyby a všechno okolo mi prostě přijde jako strašně super. Ta hra je potom taková jakoby víc jako plynulejší, to je právě to slovo, tady mi to přijde fakt, hele, já jsem se hned objevil takhle u spawnu. To je hezký, hodíme jí sem teda takhle, vidíte, jsem pořád na začátku lidi, kdyby to byl normální hráč,
tak už by mě zabili, já jim sem ještě takhle hodím flash. Takže oni jsou možná teď úplně, má tady u sebe ještě, no lidi, nebudeme to pokoušet, chápu, jsem pořád na začátku, je to mobilní ochutnávka, ale jak říkám, řekl jsem si, že do nového roku, protože vždycky nějaká mobilní ochutnávka se vám líbí a já bych si to nechtěl nechat utíct, když by se vám ta hra líbila, tak abych když tak natočil hned další díl, takže pokud tady pod tím videem, vždycky pod každý mobilní ochutnávkou, pokud bude 1000 lajků, tak bych když tak natočil další díl, kde už samozřejmě budu víc připravený a takhle. Ale tady jde čistě jenom o to vám to ukázat, abyste si tu hru jakoby nějak tak vyzkoušeli, abyste si ji nemuseli stahovat, že jo, máte k tomu můj nějaký doprovodný komentář a názor a přijde mi to strašně super, ale o tom, to už si myslím, že už to víte. Že ty mobilní ochutnávky už jich tady máme, ty, já jsem na to koukal, docela mě mrzí, že jsem nenatočil žádný speciál třeba za 100 dílů, protože podle mě tady máme nějakých 200 jich ještě nebude. Hele, už mi došly náboje, tak jsem přešel na uzinu, jo. 200 jich ještě nebude, podle mě těch her jsme zahráli nějakých 150 nebo něco takového, ale každopádně zmeškal jsem stovku, my jsme vyhráli, což je super. Takže docela mě mrzí, že jsem neudělal nějaký speciálik za těch 100, ale za 200 ten už si nenechám utíct. Tak, Magician, MVP, jasný, to víme, to je klasika, tady máte nějaký rating, samozřejmě levely, je tady Battle Pass a na to se právě teď vrhneme. To vám ukážu vám trošku to menu a všechno okolo. Nejdřív se podívám na tu grafiku, protože já mám opravdu pocit, že ano, very high na telefonu Asus ROG. Zkusíme ještě ten druhý skin potom, každopádně Battle Pass, tím bych teda asi začal, samozřejmě tady nějaké je, kdybych ho chtěl teda získat, tak ukáže mi to kolik stojí, buy Battle Pass, get, za 100 těch zlatých, to je blbý, to je jenom ta stage, to není ono, to není úplně Battle Pass, kdybych chtěl otevřít, tak mi to neukáže, tady jsou úkoly, buy the pass, ne, normálně mi ho tam nehodí. To je další věc. Menu. Přijde mi to strašně nepřehledný, protože když se podíváte na zbraně, tohle jsou zbraně. A teď já musím fakt jako úplně tím okem po tím jezdit, abych poznal, kterou tu zbraně já vlastním a kterou ne. Přijde mi to jako tady ty šedivý, ty já mám, tady ty jo. Tady ty, co jsou jakoby jinak zbarvený. Ale dokážu si představit, až tady budou nějak víc jako rozházený. Takže se to v tom prostě ztratí. Přijde mi, že to je strašně jakože nepřehledný. A co se týká přesně, ještě kliknu tady na to. Tady to je vlastně ten druhý voják, který já tady mám. Tady máte zbraně, tak co se týká těch upgradeů, protože tady mě tady furt naskakujou, že si můžu něco upgradeovat. Koukejte, tady můžu něco získat. Teď tady naskočí tady ten robot, který jsem ještě ani nepoužil. Teď tady je něco, že si můžu koupit jako... Na mě, na prvního hráče, věřím, že když to potom hrajete dál, tak si na to zvyknete, ale když si tu hru stáhnete, tak přece jenom by měla být jakoby přívětivější pro vás. A mně to tak rozhodně nepřijde, já jsem se v tom jako dlouho jsem se v tom orientoval a pořád prostě mi to přijde strašně jako nepřehledný. Tady pak to máte nějaký levely, za který potom sbíráte právě nějaký upgrady na zbraně a takhle. Je fajn jako, že se ty hry prostě snaží aspoň se k tomu nějak přiblížit a... získat nějakou jako konkurenci. Konkurence je prostě dobrá, že jo? To sami víte, že prostě když je větší konkurence, tak prostě ty hry prostě šlapou, chtějí být lepší a pořád tu hru jakoby posouvají. Takže za to jsem určitě jako rád. Potom tady, hele lidi, máme tady Forest, nová mapa. Tu jsem teda ještě nehrál. Dáme si teda toho druhého týpka. A co pak to je za mod? Já jsem tam viděl něco novýho, něco jiného. Harvest, Element Enemies Collect Token. Jasný, tohle je úplně stejný, tohle je podle mě Team Deathmatch, ten už jsem hrál, tady ten mod, tak na ní jsem teda zapomněl. To je podle mě klasický Team Deathmatch, jenomže vám z toho nepřítele vždycky potom padne takový odznáček. Jo, vidíte to, jak to vylítlo? A ten vy musíte sebrat a potom se ten kill vlastně počítá. To není špatný a já mám pocit, že jsem to rozhodně někde viděl už. Já mám, a teď nechci říkat, nebylo to, teď nechci kecat, ale Call of Duty to podle mě nebyl, nebo bylo? Ty dejte mi vidět do komentáře, ale ty asi jo, Call of Duty, tam to podle mě bylo, že jste sbírali ty psí známky, že jo. Já si myslím, že jo, že jsem na to koukal někoho na streamu. Tam je právě pak ještě to, že právě můžete získat i od svýho, jo, kill potvrzený. Já mám pocit, že to bylo Call of Duty, lidi, já mám pocit, že to fakt bylo Call of Duty. Doufám, že nekecám žádný blbosti, jinak už bych chtěl tady získat sniperku, protože ze sniperkou bych tady byl jak king. Tak tamhle je nějaký týpek, hele, už mi zase připadá, mně vždycky připadá, že každou tou hrou, kterou vyhraju, tak ta další je těžší. Takže proto si právě myslím, že tady jsou boti, no, ze začátku. Což je škoda, protože, jako možná chápu tady u té hry, protože ještě nemají takovou tu fanouškovskou základnu,
Takže jako dát dohromady nějakých třeba 10 hráčů, hele, jak to chtěl sebrat, viď? A jdeš po mně pistolkou, jo? To nevím, proč jsi to udělal, kámo, ale necháme to být. Tak asi chápu, že to není úplně jako jednoduchý, ale třeba PUBG, tam si myslím, že to je totálně zbytečný a fakt jako si říkám, proč ze začátku, jako že nechtějí třeba odradit hráče, možná je to z toho důvodu, že nechtějí prostě odradit hráče, že kdyby se hned připojil, tak by jako umíral, tak mu tam dají boty. Já mám pocit, že už jsem to na kýře rozebíral a už to rozebírat rozhodně nehodlám. Ale ještě poslední věc, a to se tady ukázalo a ještě jsem ji nezmínil, i když tak trošku jsem ji naťuknul, tak je ten režim toho souboje. Dost mi to připomíná Stand Off 2. Já vím, že máte Stand Off 2 rádi, že jste si právě psali, abych ji natočil, což se mi nepovedlo, protože vlastně, jak jsem říkal v minulém díle, myslím, že to bylo právě z Brawl Staru, tak byl jsem nadovolený, takže tu hru jsem si nepřetočil a pokaždý, když jsem vydal nějaký video, tak hned tam byl komentář natoč Stand Off, tak to jsem bohužel neudělal, takže a na tý dovolený už se to těžko natáčí, že jo, takže to bohužel nevyšlo. Takže dost mi to připomíná právě Stand Off a proto i třeba Stand Off jako pravidelně nehraju. Jsem tam si ji strčím, ale není to hra, kterou bych pravidelně každý den zapnul. A je to ten soubojový režim. Mě to strašně vadí. U Call of Duty je to jiný, u Fortniteu je to jiný. Ale tady to prostě probíhá jako ve Stand Off. A těch her je samozřejmě víc, protože na těch telefonech je to strašně těžký udělat, to rozhodně chápu, ale vy tady máte hráče a prostě ten souboj z 90% probíhá, že vy se postavíte naproti němu a střílíte. A kdo víc, prostě kdo má větší damage, kdo má lepší v tu chvíli zbraň, kdo začal střílet dřív, tak ten dotyčný většinou vyhraje. Takže jako je to strašně nezáživný, lidi. Je to strašně nezáživný, prostě ty souboje, přesně takhle, proti sobě namíříte na sebe a střílíte. Já jsem víc střílel podle mého do hlavy, proto jsem třeba tentokrát jako vyhrál, takže tady to jsem neviděl, proto vyhrál on. Ale chápete, co tím myslím. V PUBG můžete překvapit, prostě schováte se za strom, vykláníte se. Je to dobrý. V Call of Duty je podle mě tady v tom strašně super. Jak jsem říkal, je to takový hladší, je to takový smooth prostě. Když někam utíkáte, můžete zasprintovat, že jo, sklouznete se, tím pádem trošku jako rozhodíte toho protihráče. Je tam to strašně jako, takže Call of Duty tady v tom prostě mi přijde prostě super. Fortnite, stavění, že jo, takže tím stavěním můžete prostě, ty souboje jsou prostě super. Jeden na jednoho a takhle. To sami víte, to je prostě mazec, jako to mě fakt jako baví sledovat, já i když Fortnite momentálně jakože nehraju, protože mám pocit, že mi prostě utekl a díly z Fortniteu pořád chcete, ale lidi, já už bych tom byl strašně hrozný, takže už se do toho pouštět nechci, tak jako pořád ho sleduju, zapnu Twitch, zapnu Alkana a koukám, takže co je tady toto zmrazení, to bych chtěl, to jsem ještě nevyzkoušel a pořád to tady na mě bliká, ta moje schopnost tady toho skinu. Já si myslím, že to je něco jako ve stylu nějakýho štítu. Hele, my prohráváme opět. To nechceme asi prohrát, ne? Úplně. Hele, já umřu a to bude poslední. Mám 60 životů. 99, no. Já jsem věděl, že budu ten poslední. Každopádně další rusy nedáme. Já jsem strašně zvědavý na ten váš názor. Jak říkám, jako grafika neskutečná. Grafika je podle mě lepší než Call of Duty a myslím si, že i ve většině jakože her grafiku si dali fakt záležet. Líbí se mi i takový to prostředí, když se objevíte, jak se vykreslí ta mapa. To se mi líbí, že to funguje jako takový počítačový simulátor nebo něco takového. Herní režim na prd. Další věc, nemůžete tady volit mapy. Vy to pustíte a všechno je random. Mod je random i mapa je random. Taky, přijde mi jako nevýhoda. Potom nepřehlednost to menu, ale jak jsem říkal, potom se v tom určitě budete víc orientovat, ale pro začátečníka ta hra by prostě, když ji zapnete, tak by vás prostě, hned by jste prostě se tam měli orientovat a všechno. Takže, jak říkám, no, dejte mi vidět do komentáře, pokud je to konkurence Call of Duty, tak v nějakých směrech možná to Call of Duty přečilo, ale za mě jednoznačně vede Call of Duty Mobile. Dejte vědět do komentáře, co říkáte tady na tu hru. Pokud byste chtěli další díl, tak rozhodně zanechte like, budu za to strašně moc rád. A my se uvidíme u další mobilní 18. Tak zatím ahoj.